11. ledna v roce 2009 převzal magistr Lubomír Loukotka ocenění čestný občan města Příbora. Dlouholetý kronikář Příbora tehdy v rozhovoru pro naši městskou televizi na otázku, co by si do dalších let přál, řekl: jsem spokojený se svým životem. A pak po chvilce přemýšlení dodal: ale přece jen mám jedno přání, aby mi sloužilo zdraví. Uplynuly 2 roky a 5 měsíců a všechno je jinak. Zdraví panu Loukotkovi dosloužilo. Zemřel náhle dopoledne ve čtvrtek 2. června po krátké těžké nemoci. Mezi lidmi se traduje rčení, že každý je nahraditelný. Nevěřte tomu, není. Lubomíra Loukotku jako kronikáře města, skauta, jako člověka, který rozuměl nejen svému koníčku, ale dokázal kdykoliv komukoliv bezištně vyjít vstříc, nenahradí nikdo. Časem bolest v srdcích těch, kteří ho měli rádi, otupí, ale prázdné místo po vzácném člověku, jímž pan Loukotka bezesporu byl, zůstane. Lubomír Loukotka nám bude moc scházet. Narodil jsem se v Příboře, a sice na začátku Místecké ulice hned pod náměstím, asi 4. dům číslo 38. Mamka byla učitelka, učila tady na Jičínské, hlavně první třídy. Znamená to, že jsi vybrala potom učitelství, že na to měla vliv i maminka? No určitě měla, ona mě k tomu jaksi vedla od dětství, no vždycky říkala, ty půjdeš učit, no. Sice byly takové náznaky, že půjdu na zlatnickou školu do Turnova, ale tam jsem nechtěl, já neumím kreslit a ona je tam toho, tam se to potřebuje. No tak dětství, naše hřiště bylo na městí. Všechny děcka, hlavně večer, teda večer, no tak řekněme po té 6. hodině, to už se tam žádné auto neobjevilo, na městí bylo volné, tak jsme hráli mezi Kašnou a sochou Panny Marie, tam byl náš prostor, no a jinak s míčem i na té ploše na městí. No tak koníčky, hlavně sport, a proto jsem taky později po maturitě šel na tělocvik do Brna.